Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Luke z kanálu Snow Games, já vás vítám u dalšího videa Shakes and Fidget. Tak, hlídko jsem si odkliknul, mrkneme se hned do zbrojírny. Jo, a jsme na světě 10, naší hlavní postavou, kde máme epic zbraň. Tak. Všechno nám ubírá inteligenci, nebo ubírá. Nemá to inteligenci. Beratnost nepotřebujeme. A tady taky nic, takže si vylepšíme útok. A tady obratnost. Ne, není nová pozice. Top pozice. A už asi další dobu nemáme zvíře. No to je jedno, tady nemáme peníze. Tak nic. Ne. Dobře, takže si dáme bazemko. Já nevím, co jsem ukazoval, máme smrtku, ale tam toho jsem dal, jsem ho jen tak zkoušel. Dal jsem, ale tuhle nedám, jedním nám ubere půlku života. A my ubíráme. Tohle je moje nejlepší, co jsem jí kdy udělal. Jo, jinak prostě vůbec. Vůbec jí nedávám. Takže arena. Jsme 14, 13. Aha. Jo, tak to bude dobrý. Jo, OK. Nic, podzemí teda ne, což není. Jako vždycky. A dobře, dáme si hlídku. No, takhle, ať na to vzpomenu. Pak na to nevzpomenu, když už je po 9. hodině. Dobře, máme tady svět 7. Luk LP, tak hlídku jsme si vyzvedli, takže se mrkneme do obchodu. Oho, konečně hůlka, tyjo. Konečně, ty už jsme level 6, furt jsme měli tu jednu hůlku. A ne ty rukavice na inteligenci, Pak tady máme ještě něco, nemám peníze. Tady přidá brnění, tohle přidá brnění, inteligenci a obratnost, takže hned 3 dobré věci, tak jsme tam měli ještě výdrž, no, tak teď máme jednu dobrý věci z této zbrojírny a tady už asi výdrž, přidá výdrž jednu, nic moc, ale furt lepší než nic. Dám si arénu, kolikátka jsme, 6. Takže 10, 5. Dobře. Jo, podzemí nemáme. Tak já si tady dám něco, kde jsou peníze tady. A pak asi za kamerou už si koupím ty boty. Tak, ty tady máme svět 14, naší Luk.cz. Tak, taky jsem se hlídku už vzal, tak se mrknem, hned další nová hůlka, už druhá. Tak, co bodky, ale tady vidím čepičku, přidá trošku inteligence, obratnost a brnko. Co tady máme dál? Tohle přidá víc inteligence a mě se lagla myš. Dobře, vypojím. A už ne. Vypojíme. Zase připojíme. No, dobrý. Nic. Aha. 1 inteligence, 9 inteligence, 5 brnění, 10 brnění, 1 obratnost, 9 obratnost, no tak čepici ne. A potřebujeme ještě peníze. Takže arénu, 10, 12, 12, proč 16, když jsme 7, to nechápu. 11, 12,
11, 16, 8. Ať to není kouzelník, je to kouzelník, no to nevadí, jsme lepší. A to jsme o level míň, haha. A furt nemáme peníze na tu zbraň, no drá zbraň. Co to vlastně kupuje? Rukavice. Tak jdeme zopět do hospodu. Na peníze. Tady. Tak jo, to mám asi taky všechno, stáj, no to kašlem. Dobře, tak pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr. Já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího nějakého videa, tak ahoj.